Dobrý den, to je moje nové video, tady budeme natáčet Team Fortress. Ano, bude to trochu šílené, ale nevím, koho si mám vybrat, tady to mám půjčený z obchodu, ale asi si na tohle vezmu tady spáje. Menší lagy, ale to nějak přežiju. To prčit. Tak nic, tak jsem si to rozmyslel, jdeme tady za Heavyho. Tamhle si hraje demo už. Počkám, do něj. Počkej, nejdu nějak pomalé. Ty brďo. Tak jo, to jsem prohrál, to jste viděli. Vidíte, jak je krásný. To je jedno. Tady je to pěkný. Tamhle. Já budu čekat přímo tady před vchodem. Natáčí to? Já doufám, že jo. To by jinak byl krapec trapas. No, natáčím, dobrý. Tak rychle, pojď. Už si nemůžu dočkat. A vezmu si normální minigun. Haló, mini. What the fucking... Dobře, tak jsem zase tu, hej. Koho si vezmu? Tady toho. Chudák, uhořel. Taky si musím změnit výbavu tady toho, tyhle hodinky jsou blbý. Vidíte? To je nepěkný. Oka. Už má tu masku. On je za špiona, to máš vážně chytře udělaný. Jo, super, už to má normální. Safra. Wow, no to bylo bolestivý. Můžu si změnit tým. Tady červený budu. Tak se jde na to. Proč se na to nemůžu dostat? Tak jedem. Co to? Co to bylo za Heavyho? Sniper. Taky není špatný nápad, sniper budu. Tady. A půjdu tam.
Tyjo, to se mně nepovedlo, ale bylo to zajímavé celkem. Koho vezmu teď? Skauta vezmu, ať je sranda. Ti z vás, kteří mají Team Fortressko, tak vám přeju úspěchy. A mě je nepřejte, to vám musím doporučit. Tak jo. To se nepovedlo. Má pěkný minigun. Tyjo, tam vedle něj byl Pyro. Chudák. Zabil. Fuck! Proč je tak rychlej? Proč je jich tady milion? Ona tam byla ekanička. Mrtvej. Zabila mě mrtvola. Vám ukážu sekírku, jakou mám krásnou u Pyra. Koukněte. Komu se líbí, tak ať ho používá se mnou. Nebo kdo jo má. Jdeme podřezat hlavy. První vezmu tohle. Když bude někdo na tebe chtět žaket. Ty brďo. Co? To je jedno, vezmeme sekírku a jdeme někomu podříznout hlavičku. Ne, půjdeme takhle pěkně. Safra, rychle dobíječku. Dobře, vezmu někoho jiného. Koho? Skauta. Jo. Vezmeme baseballku a jdeme někoho omlátit. Co to? Omálku. Tak to už bude asi konec, takže... ahoj lidi.